Takže čau lidi, já jsem CrazyBuilder.cz a vítám vás u prvního videa na mém kanálu a bude to video, jak si udělat takový stojánek na hodně různých věcí z nějakého motorku. Z nějakého motorku, já jich tu mám hodně. Počkejte, babička mě volá. Hrozně se omlouvám, babička ale skončil jsem u toho, že jakýkoliv motorek na to použijete. Já už jsem si tady jeden i vybral. Vybral jsem si takovejto. Může to být klidně takovejhle DC motorek, jo? Nebo klidně, jestli máte 18V adaptér do zásuvky, tak můžete použít třeba i takovejhle veliký, nebo 12V. To je úplně na vás. Ale já jsem si použil tenhle, potom potřebujeme takovýto vypínač, nebo můžete použít i takový ten píčkatej, že po dobu, co ho držíte, tak to vrtá, nebo něco takového. Co si na to dáte? Baterky, nejlépe nabíjecí. U mě má každá 1300 mAh, mám tady 3, že to může spočítat, mně se nechce. Tak. Teďka si to tady přilepí. Teďka si přilepte motorek. Přilepíme si motorek. Stačí trocha. Ta výstavná pistol. To drží hodně. Můžete to přilepit klidně i sekundovým papilem. Já už to tady mám přilepený, nebo možná bych se to mohla to je jedno. Vypínač, teďka vypínač, motorek už to mám přilepený, teďka vypínač sem, já si ho dám teda takhle, že to budu držet tak. Počkat. Takže sem. Takhle. Tak. Krása. Tak. Super. Teďka si vezmeme drátek. Já už jsem si ho naměřil. Takže tady je mínusko. Tak. Krása. Tak. Pistol. Tak. Připevníme si to takhle sem. Tak. Nějak takhle. Třeba pokud máte pajku, tak to připájíte, já pajku nemám. To pekna, au! Bacha na to. Tam napálí. Dávejte si ho radši dál. Abyste se nespálili jak já teďka. Au. No to dávejte opravdu pozor, jo. Je hodně škodlivý ta pistol. Pokud s ní něco neuděláte, třeba jako já teď.
proč jsem se zrovna řízl, když si chci něco vyrobit. Ach jo. Takže teďka to plusko si odděláme. Vezmeme si drátek. Vezmeme si drátek, tenhle jsem se namehřil nějak blbě. Se odstřihnu, udělám si ještě jednu. Tak. Jak jsem říkal, není to prostě věc, která by byla konkrétní, ale je to věc, do které si můžete dát třeba nevím, vrtačku, nebo prostě cokoliv, co potřebuje prostě motorek a takovouhle nějakou základnu, co teďka dělám já. Je to univerzální, úplně nejuniverzálnější věc, to budu si pak třeba udělám ještě brusku nebo něco. To jde, to jsem zkoušel. Dám do vypínače. Nejde bez s tou náplastí, budu bavit se, nebo mám zase muset říct, že mi to bude přelepit, že si nemůžu vyrábět věci. Tak a vůbec natáčet. To je to hlavní. Já to střihnu, až budu mít ty rozvody, tak vám to ukážu a uvidíme se po střihu. Takže já už jsem ty obvody udělal, je to velmi jednoduché. Tady tudma, počkejte, tak abyste to viděli, tudma jde minus do motorku, tudma jde plus z baterky a tudma jde takhle plus z vypínače a když to zapnete, já už mám slabé baterky, tak to hrčí. Můžete si na to přidělat třeba minutku, já si jenom zajdu pro vrtulku. Tak třeba takovouhle vrtulku, na které je ozubené kolečko, aby se to dalo takhle hezky přicvaknout. Vidíte, točí se. Tak a zapnete a chladí. A hezky chladí. Ale já mám vybitý baterky, takže budu muset nabít a no prostě je budu muset nabít, no. Tak na stranu dalšího videa, doufám, že se vám tento univerzální strojek líbil a na shledanou.